Radikální levice v podobě Stačilo říká, milí občané, my vám zdaníme, nebo možná vezmeme, to nevíme ještě. Spekulantům, kteří mají, teď říkáte 10 bytů, tak ti spekulanti si to rozdělí do 5 firem po 2, takže jim to seberete taky a tím to seberete i obyčejným lidem. Radikální levice, Piráti v podobě Zdeňka Hřiba říkají... Budete reagovat, paní Richtrová, nechme domluvit pana Šťastného, budete reagovat, Radikální levice, Piráti, Zdeněk Hřib. Nenálepkujte nás, jsme středová strana pro férovou tržní ekonomiku. Jsme středová strana. Férová radikální levice, Piráti říkají, my vám zdaníme vaše byty, který máte, který si lidi, seniori prostě, babička s dědečkem schovávají prostě pro svý vnoučata. Lidem tímhletím, jak to chcete udělat? Když tam nemají trvalý bydliště, tak jim dáte daň na to. Takže zdaníte lidem chaty, chalupy, když má někdo dítě, pro dítě. Pane Šťastný, děkuju, je to jasné. Olga Richtrová, promiňte, děkuju. Komunismu.